Ještě před začátkem videa bych vás chtěl upozornit na to, že jsem si momentálně zažil grupu na Robloxu, kde si samozřejmě můžete koupit tohoto úžasný triko, který je momentálně dostupný. Takže díky, že se koupíš a už jdeme na videjko. Čau, jste asi další videjka a dneska tady máme další videjko, ale dneska jsem zase Muffin. Ahoj. A dneska si dáme two player secret hideout tycoon, ve kterém my teda budeme dělat nějaký obří hideout, nějakou obří stavbu, ve který asi evidentně budeme vytvářet nějaký věci. No a můžete si všimnout, že máme tyhle ty divný dvě postavy, jako sorry. Takhle obří postavu jsem v Robloxu nikdy v životě neměl. I to kvůli tomu, že teďko přidali ty nový avatary, ty RTHRO, nebo jak se to jmenuje? RTHRO. RTHRO, no, prostě. Fakt, já nevím, tyhle ty postavy mi přijdou fakt jako divný a tady to evidentně na tom serveru mají prostě nastavení, že je máte jako automaticky. Jo. A já nevím, nějak začneme, já jsem si tady vzal buildera, Muffin má teda fightera, takže jo, jdeme asi teda nějak si otevřít nějaký ten náš drill, nebo, co to? Aha, ty to máš free. Proč máš slepici? Já chcem. A počkej, ty máš někde taky ne, tam máš ne. Aha, když tím já jsem prošel právě. Ježiši Kriste. Dobrý no. A ty tu hlavu máš? Dobré. Ty tu hlavu máš? Ok, to chcem. Já si vezmu tu slepici, ta slepice je taky dobrá. No, takže ok, pokud se vám videjko líbí, nezapomeňte hodit lajka. Kdyby to bylo třeba řekni, mám 400 lajků pro to a to videjko, tak by to bylo vážně super. Určitě natočíme pokračování tady z tohohle tajknu, protože hej. Vypadá to zajímavě. Taky dvě slabice tady. Ale jako uvidíme no, hej, já už můžu další den drill, ty už máš taky prachy na to? No já jsem mal co brát, bude ten free. Aha, mám. Já už taky no, nice. A ten další stojí 200, hej, tak to vůbec, oh, ne, my tam tak, jo, conveyor walls, aha. No to bude zajímavý. A všichni jsem tady pumpkin decoration, co to je? Oh, to je tohleto, já jsem si pár říkal. To úplně potřebujeme. No. Kravinky, počkej, ty máš taky něco zdarma, ne? Nemáš? A co je tady toto, to je portál? Máš tento konvejor za 10. Hele? Oh, to je portál někam! Aha. Mě to odmrštilo pryč. Říkám, co se sakra stalo. Jako ostrou. No. Tak to je dobré na dlouho. Mně přijde, že tohoto je jako nějaký portál prostě do pekla, že tam máš ještě další ten konvejor, něco takový, nevím. No. Aho. Taky tě to vymrštilo, že jo? A ty si mě jsi buchal. Počkej, pojď sem. Tak ne. Jo, funguje to? Já ti fakt vymrštím úplně. Nevím. Jo, dobrý. No nicméně, tady to bude asi až potom, protože tak koukám, že jako tady máš věci za 1 milion. No, toto jako asi dneska nedáme. Ale nevadí. Ale počkej, my děláme vajíčka? No tak asi keď jsem se liepka. Počkej, já nejsem nečko, já chci slepici. Jo, dobrý. Taky dám skeleton, na čo to bude dávat kosti? Ne, to asi ne. Asi ne. A ten fakt kost by vyskočila. Hej, počkej, já beru teda gold drill, super, a tady můžu vzít nějaký polisher. Jo, to je upgrader, jasný. Polisher je dobrý, no. Jo, už mám taky. Nice. Ok, já vezmu tady ještě jako, conveyor walls. Zapáďu. Dobře, to můžeš kupovat ty, pojď sem. Já budu kupovat tobě pádio tady a ty to můžeš koupit tady u mě vzadu zase. Tady. Jo, ty máš vlastně ty červený věci, já mám ty fialový. Mhm. Jaj, a počkej, extra drop. K čemu je, kde se berem ty tokeny? No, tak. Já vůbec nevím. Nej to možná za to, že někoho zabiješ? Mě to vyzkoušet. Je, vem si nožík a běž. Teď přijde, máš speed, hele, když to přes to... Oh, to není speed, aha, to jim skok. Nevadí. To ty okay. Pokavy, já už to mám časy nahrané. Já můžu koupit tady další polisher, protože docela dost teďko prachu jsem tady nazbíral, takže je super. Možná i drill. Co máš? Co? Jednu smrť mám akurát. Tam je nějaký cápek, počka. Já jdu po něm, tam je nějaký cápek nějaký. Schválně si ho dostanu. Pojď sem, kámo.
Nějaký mod, to je ten z těch mod toho modrýho týmu. Pojď sem. Je po něm, nice. Ale token jsem nedostal. Aha. Tak dobře, tak za smrti to není. Nevím, z čeho ty tokeny máme sbírat, no to asi to potom nějak najdem, ale tak uvidíme, no. Co to je dál? Myslím, že někde nemá ten token. Já nevím, je to možný, nebo jestli to je za prachy, ale fakt nevím. Možná. Hádej, beru ten pětistovku a Emerald Drill ještě další. Nice. Jdu tam trošku upgradenu, zezadu. Já jsem mohl vybrat, ne? Jde za 10? Upgrade za 10? No já jsem ti ho dal. Oh, aha. To ani nevím, to je něco, no nevadí. To vydělává docela dost už teďko. Počkej, co budem brát potom? Tady jsou potom věci za 50 tisíc, jako to já nedám jen tak. No tak postupně asi je. A proč mi nejde toto? To je moje, to je fialová. Okay. Já jsem builder, no. A tady owner door za pádio. To je celkem easy. A second floor za 1500 potom. To bude nice. Počkej, co je to tady? Bunker za 100 mega? Jasný, takže tady jsou tady dva světy další, nejenom jeden. Čuš na to. Hele, bunker a underworld. Aha, takže v tomto budeme asi skoro, no. Jako, no to bude zajímavý ještě. No doufám, že se to ukladá. No, počkej, menu. Shop? Oh! O co, že si tady budeš muset koupit něco? Out, ok, server, to ne, to jsou cache. No hej, tady máš jeden token, stojí 750 robuxů. To si děláš legraci. Tak to nedám. To jako sorry, to dávat nebudem. Donate music, já nevím. Jestli se to ukládá, tak by to bylo vážně super, ale trošičku na to jako pochybuju, že se to bude ukládat, jako nevím. Není to ani napísané nikdy, tak nevím. Taky právě vůbec nevím. No ok, hej, tak já ti tady jdu taky koupit. Jsem to tam všechno už koupil, to teďka dostuji upgrady, na. No ještě něco. Ten nukleár jsem ti tam... Oh, koupím pistol. Máš pistolku? Sorry. Počkej, kde? Jo, tam, ou. Oh. Co stříš po mně? Ou, oh, nice. A Airco je reloading. Jo. Jo, jo. Still break. Nice. To jako já nevím, jako jak budem tady byť fakt jako... Jo, počkej, já vím co, za 15, že můžu koupit ten second fort, tak já koupím ten second fort. Jedním jsem vám tu jakýsi defense. Jo. Ha? A! Lava aha, defense tak jedna tak to je úplně úžasný. Co to máš? Je dobrý defense. No jo. Wow. Co můžeme skrývat, total. Počkej, jdem nahoru, schovat tam. Oh! Jo. No tak to je věkný, jo. Bitcoin. Dáme si světílka. Jej, to teď čo je? To bude nějaký ten konvejer, ne? A tam se to prodává, jo. No. Jasně. Tuto se prodává tvoj. Já dám upgrade. Jo, za stovku. No já mám pádio, no tak nemůžu, já musím dolů. Alebo spravíme najprve ten spodný. Možná jo. Možná ho nějak doděláme, budeme to mít hotový aspoň, že jo. Mně v podstatě jenom stačí tobě už toto jenom dodělat ten upgrade, ten nuklear konver za 2500 a mám to hotový. Já ti koupím, aha, nekoupím jenom. Počkej, já ti jdu koupit, dej se slepicí. Nice. Tak jo, já už tady mám, ještě tady mám ten health pad. Auto, loď, potom. Oh. To asi teďko dávat nebudu, no. Co tam koupil pumpkina? Ukaž to. Co to je? Co to je? Je to balón? Ježiši? Dobrý no, říkaj, že taky hodím do toho konvejeru. Okej, okay, to nejde. Proč to nejde? To naspavnujeme ty. Ježiši. Bože. Ok, no tak jo no. Tak jo, já jdu vzít prachy, já jdu nahoru konečně, konečně tam jdu koupit.
OK. Tak, máš tam. Nice. Počkej, Morvos. Bum. Oh. OK. Je, už jej můžu koupit i ten, tu třetí patro za 5000. Ale to teďko fakt nemám. Já musím koupit nejdřív ten konvejer za 100 000. Bum. A wow, tady jdem toho je. Dore. Jo, já tady jsem taky, no. Ty konvejory koupit. Já mám second gold drill. Platinum drill. Ten kostel seďko tady. Ježiši. Počkej, na, vem si pumpkin. Ježíš, to je kravina. Lidi, tohle ten tycoon je vážně bláznivý, jako abych se přiznal. Fakt jako... Neviděl jsem nic šílenějšího. Co tady máš? Plasma? Ne, já ti to teďko dávat nebudu. Auto cash collect za 300 robuxů. Kupuj. Kdyby jsem věděl, že to je auto safe, tak to kupím. No to si myslím, že asi není. Je to má typek nahraný 500 hodin. A tak to by tím pádem měl být safe tady. Mi neříkej, že to prostě safe tady není. A on má nahraných 500 hodin. To musí být dobrý typek. Uvidíme no. Tak jako tady spíš bude záležet na tom, jako pokud byste třeba chtěli druhý díl z toho, tak spíš záleží na tom, jestli vůbec jako se to uloží, jo. To bude jako docela zajímavý, no. Jejda, já nemám 100 000, no, super, no. Kádu vás jdou, no. No, já ti to upgradenu, no. By si neřekl. 1500 coinů. Právě málo hrozně. Zase tady ta slepice boha. Ježišmarja. 3500. No tak jo, já už jdu nahoru, už to zase jdu upgradenout. Aspoň něco. Jako fakt já musím říct, že tady ty dobrý věci jsou tady, jako ten pumpkin ball, to je pecka. Kámo, nějaký capek jde k nám. Vidím. Je. A zase zdrhá. Pojď sem. Slepice jde po něm. No a pěkně zdrhnul, no, hajzlík. A ho zabijem. Kdo po něm jde? Ježiši. Ne. Co? Jsi umřel? Já se zabudl, že tam ty stěny. Aha. Nevadí. Jej. Dej budu házet nějaký další balonky a pohoda. O, oh, on si dal teďko tohodle. Já mám nejlepší tu slepici, to je fakt nejlepší. Takže to je 31 000 robuxů. Co? Tato kravina, headless horse. Ten. Jako normálně na Robloxu, jo? Ano. To si děláš srandu, 31 tisíc. Bože, kdo by to za to dal, ty já ne. Já bych to jistě dal, kdyby mám. Co? Ok, polisher, nice. Ještě potřebuji jeden polisher. A jejda. Tak jo, berem skate'a. Počkej, proč já nemůžu zjít? A, už teď. What the fuck? Aha. Já ho ani nemůžu položit ten skate. Nevím, co se děje. Proč ležím? Vem si balon. Ježiši. 6 táců mám už. Hej, ale teďko docela mi přijde, že ty prachy docela jedou. Jo. Dobře tady na tom ležíš, jo. Já nechám robit teraz, zvoníš nějak. Co koupil? Co jsi koupil? Něco jsem měl koupil za 5000. Nějaký health poťák. Kámo, ty nemáš nahoře vůbec nic koupelýho. Tak, lebo se snažím dostat z toho skateu. Jeden si charakter. Já už mám poslední polisher, já za chvilku budu kupovat nový patro. No. Okay. No. Tak. Posad pozrat dole. No. Jo, aha! Aha. Jo, tak jde reset, zkus to. Dobře, no tak říkaj, health pad za 5 000 si koupíme, nice. Možná, hej, no ne, to ještě nemám, za 5 to fakt jako nedám tečko. Jo, máš to v pohodě už. Skeleton už se probral.
No, no. A já ti tam jdu upgradenout nahoru, aby si neříkal, že to máš pomalý tak, potom. Hele. Plasma. Bum. Máš to rychlejší. Tak já jdu zpátky. Bum. To mám všetko. Haně ještě. Já tady mám skoro všechno, no akorát tady jako ty, to auto a lodě, no. 50 tisíc. To jako prostě nemám, no. To jen tak prostě neseženu. Ale, jako abys neřekl. Tak. Já jdu koupit to třetí patro, jo. Tak jdeme zatím na druhou, no. Čekaj, proč mi to nejde, já mám pět... A, už to jde, pět táců. Uvidíme se, co tam nahoře bude, jo. More walls za 500 to jde. Lights. Konvejer za 100, jo, koupíme. A, okay. Koupíme. To stojí už, extra dropper. Jo, tady jsou dropy, které stojí 10 000 a vejš. Jo. To mám. Jo, jo. Počkej, je tady další patro nebo není? Není už, ne? Nepřijde mi. Iba... Nie, musí být ještě, však tam mají. Tam ještě mají. No, my, oj, to mají stejně jako my teďko. Ne, nemají. Ne, mají ještě jedno. Tf. Tak možná až po chvíli. Nemám jo, more walls, to potom se mi to odemkne. Jasný. No jo. Jako láka mám... má koupit ten autocash. Jako fakt je to láka, jo? Ale nechce vůbec běhat. Jo, jako mě se taky nechce běhat furt jako zpátky, no, taky na prd. Tak to koupím, aha, ne, to koupím ba sebe. Se taky to, no, takže bych to koupil. No jo. Hele, no, final floor za 30 tisíc, tady to vidím. Jako, mohli bychom koupit potom final floor, no, uvidíme. Uvidíme, počkej, co tady to za pětáců další věc, okej, okay. Beru. Bum. Beru. Co, máš na to peníze? Už mám na všetko teraz. Nice. Tak to všechno kup. Já tady mezi tím, počkej, můžu už ten skate dát, nebo ne? Protože mě to štve, že já ho nemůžu položit, mohl to položit? No, já jsem ho položil. Mně to vůbec nejde. Ale mě skoro padl. Jo, takhle. No, ten skate se jmenuje, by the way, Waiting for a Roblox to fix Xbox, omg. Zajímavý název, jako. Proč ne? Tactile drill beru, nice. Oh, černý drill. Jen ti koupit ten. Jo, dík. Já ještě potřebuju... No, pět táců. Což bych měl být fakt hned, doufám. Jo, no. No teraz aha. To už pojede. Jo. Dobrý, no. Ty se tak... tokenou, what? No, za 750 robuxů, jo. Jeden za 750. To jako totálně nechápu, jak je to... 1500 robuxů, jste za to nedal. Mě by jako docela zajímalo, jestli se třeba někdo na to chytil a koupil si to. No tak jako je tu donate 30 000 robuxů, víš, tak... Já to nechápu, lidi. Já bych to fakt jako nebyl schopný tohoto kupovat takhle věci. Já vím, že jako někteří lidi, jo, jako třeba Muffin, jo. Ne, iba limited. Já, iba limited. Ach, boha. Tak jo, já si našetřím 10. Že by, a, už mám 10 táců. A jdu nahoru, rychle. Dobra. Okay, já už mám. Slepice, jo. Bože. Počkej, upgrade za 10, to nechci. Tamhle je platinum drill za 10. Bum. Nice. No, tak ano, uvidíme. A co jsem, počkej, jak tam tohle to je? Já se schválně kouknu. Ty další světy, ty jsou od 100 milionů. 1 milion a 100 milionů. Jako, kde to máme sakra vzít? Možná tam ještě budou další světy. Světoch. Ne, to je jeden za 100 milionů. No fakt, že jo, jeden milion a 100. No do háje. Hej, to mám, pojď mě to koupit. What? Co je? Já jsem se tam dostal. Fakt to jde? Počkej. Aha, to ale já to musím koupit, už chápem. Nice. Dobrý bunkr, no.
Je to je nad tím, aha. Wow. Dance floor. Mhm. Jo, budem tancovat, jen to jen tak za stováka. A splýv, tej si dáme, no jo. Já jdu okay. Pryč. To ne, no, to asi nedávat, nebudem dávat, no. Bože. Jednou. Oh, já mám 20 tisíc už. Aha, ty pek. A jo, on prošel. Je. Yeah. Tak tyhle ty schody se mi fakt nelíbí. Jo, dej tam světla za 200, nice. A hej, možná bych ti tady mohl upgradenout tebe, jo, to by šlo. Upgrade conveyor, to ti dám, taky ti dodám. A mě zbývá ještě 10 táců, tak já koupím upgrader nějaký sobě a... Já ti asi našetřím ten helping drill za 50 táců. No. OK, tak jo. No, nicméně, já myslím, že pro tohoto videjko to asi bude dneska stačit, protože hej, udělali jsme tady velký pokrok, musím říct. A pokud se vám to podaří, tak pokud se to uloží, tak natočíme další videjko, ale pokud ne, tak rip. Ale uvidíme. Nicméně, máte se rozhodně na co těšit, určitě se kouknete na Muffinu v kanálu dole v popisku videjka, možná začne natáčet někdy, jo, takže hej. Budeme moc rádi, když ho podpoříte. Nicméně to bude všechno, my se uvidíme příště a zatím. Tak jo, čus. Čus.